Město Mohelnice se opět stalo hostitelem tentokrát již 16. ročníku krajské konference Enersol, projektu na podporu vzdělávání v oblasti obnovitelných zdrojů energie. Prvním cílem projektu Enersol je vzdělávat cílovou skupinu v tématech alternativních energií, energetických úspor a snižování emisí v dopravě, a to formou spolupráce s praxí nebo s využitím zkušeností z obdobných projektů realizovaných v rámci aktivit asociace Enersol. Za prioritu je zvolena organizace soutěžních přehlídek žákovských projektů. Druhým cílem je hodnotit úroveň znalostí našich žáků ve srovnání se vzdělaností žáků středních škol okolních zemí Evropské unie. A třetím cílem je propagovat využívání obnovitelných zdrojů energií, opatření do energetických úspor a dopravních emisí, a to prostřednictvím osobních postojů mladé generace k těmto tématům ochrany životního prostředí. Takže dobrý den, dámy a pánové, dobrý den, milí hosté, dobrý den, studenti. Já vás vítám všechny na ročníku Enersol 2020, který letos máme tady už vícenásobný ročník a je to krajská soutěž. Pane řediteli, dnes se tady koná 16. ročník krajské konference Enersol. S jakým tématem letos se studenti museli popasovat? Studenti se letos museli, jak vy říkáte, popasovat s více tématy. Samozřejmě je to vždycky, jsou to obnovitelné zdroje, úspory energií, snižování emisí, ale takový hlavní tématem pro letošní rok bylo vyhlášení úspor vody. V čem je soutěž důležitá pro vás jako pro školu a pro studenty obecně? Tak pro nás, protože jsme regionální vzdělávací centrum pro Olomoucký kraj v oblasti těch obnovitelných zdrojů, je to důležité v tom, že navazujeme spolupráci jednak s firmami, které se touto oblastí zabývají, a vlastně přicházíme k novým a novým poznatkům. Z hlediska těch studentů je to důležité v tom, že oni vlastně se dostanou do této problematiky a dokáží ji posoudit, a co si velice vážím, že ji dokáží zpracovat a dát ji do, řeknu, papírové formy a odprezentovat to před spoustou lidí. Zkuste prosím popsat, co studenti vše mají za úkol během této soutěže. Tak samozřejmě musí se seznámit s tématem, vyberou si nějakou konkrétní práci a potom to musí jakoby zpracovat, odprezentovat, a hlavně je to o tom, že se zvednou jejich dovednosti v této oblasti. Je tato soutěž postupová? Ano, tato soutěž je postupová. Na základě výsledku tady odborné poroty vznikne tým Olomouckého kraje, který jede na celostátní soutěž. To je doopravdy soutěž, kde soutěží zástupci krajů. A pak je mezinárodní soutěž ještě o měsíc později, ale to už je jenom prezentační soutěž, protože je to za účastí států Slovenska, Německa, Polska, Rakouska a Slovinska, a oni mají trošinku, nemají úplně jednotné pravidla. Kdo dnes tady v Mohelnici rozhoduje o úspěšnosti či neúspěšnosti studentů? Tak samozřejmě máme tady zástupce Olomouckého kraje, pak tady máme zástupce Národního pedagogického institutu z Prahy a pak zástupce od sociálních partnerů.